Zdravím všechny automechaniky a automechaničky. Co je tohle za pozdrav, prosím tě? A jak už tušíte správně, tak u dalšího tohohle dílu Car Mechanic Simulatoru jsem tady s bráchou, čus brácho. Nazdar, bratře. A jsem tady s ním, protože v minulém dílu jsem vám dal takovou výzvu, že když bude 5000 lajků, tak tady ukážu bráchu a já vám neukážu, jo, teda slyšíte. Ale bylo tam 6000 lajků, takže je tu brácha. A ty jim budeš dneska radit, jo? Nebo ne radit, ale budeš mi říkat, jako, co je reálný, co není. A tady, když máš ty jakoby zkušenosti z praxe, tak se vyznáš, ne, asi? No, pokusím se. A no, takže uvidíme, hele, počkej, takže přečteme si, co máme dělat, jo. Ještě když tak se omlouvám jenom za to, jestli to zní jako nějak debilně nebo něco, či máme jako jeden mikrofon na dva lidi a je to hrozně špatný, protože ho musí jít mezi sebou a ne před sebou, takže to je špatný. Každopádně, naším úkolem je, najdi a odstaň příčinu poruchy, jo, a tady počkej, píše nám, čím rychle jedu, tím hlasitěji se ozývají ty hrozné zvuky. Taky jsem si všiml, že mi světla na palubní desce svítí nějak slabě, tak co by to mohlo být? No. Teď jsme to nedávno řešili na praxích, mohl by to být alternátor. Alternátor? Počkej, takže jo, ten vím kde je. To je takový to ze strany, že jo, tady. Ne? Takže kde alternátor? Tady ne? Počkej. No, u rozvodu. Jo, tady, máš, že jo. No, rozvodový kolo. Počkej. Tohle, že jo. Jo, a to jsem měl i ve svém autě, nebo měl jsem, vyhořelo mi to, teď pamatuju. Počkej, takže my musíme, počkej, vzít si luku a podívat se. Jo, to se nemůžeme podívat, počkej, jak tohle sundáme. Ne, počkej, takhle to nesundáme, ale počkej. A co dělá alternátor teda, mi řekni? Alternátor doví baterku a napájí spotřebiče v autě, větrák, osvícení, venkovní a vnitřní. Prostě jakmile máte nastartováno, tak to je většinou z alternátoru. No, počkej, takže jo, tohle a ten má 13%, takže ten musím, počkej, já asi zkusím opravit. Ale počkej, co tam ještě ona říkala, že jí to dělá nějaký kravál, když jde, ne? Divný zvuky a že jí pozhasínává jakoby jo, takže to bude jenom alternátor na palubní desce. Takže to bude jenom alternátor? No, pravděpodobně by to alternátor mohl být. Protože víš co, no jako on byl zničený, ale jako jestli tam bude ještě něco. Počkej, jak ho tam dáme. Přišroubujem, tak. Ačkej. No, mohl bys mít ještě v pytli třeba napínací kladku. Tohle? No. Počkej, tak to si ověříme, očkej. Počkej, tak. 90% ta je nová, takže v kliočky, tak se podíváme, jestli už to jde odezvat. Jo, už to je. No tak to je super, protože dneska už jsme u objednávky číslo 18, to bude objednávka číslo 19 a tuším, že v objednávce 22 bude mít novou garáž, takže dneska chci novou garáž, tak se snaž, vole, budeš mi radit, vole, nebo jako uvidíš, vole. Kámo, prostě chci novou garáž, chápeš to? Protože tahle, ještě ta je si taky dobrá, co? Očkej, hele, najdi řešení, jo? Pořádné auto si nemůžu dovolit, ale podařilo se mi koupit levně tuhle kraxnu. Problém je v tom, že nechce nastartovat. Mohli byste mi prosím pomoct? Mám poslední $300 a potřeboval bych alespoň trošku jezdit, abych to auto mohl ukázat našim. Tak s tímhle autem bych se moc našim nechudil. Oba jo. Jak jsou všechny nablízkaný, ne? Čum, počkej, podíváme se do motoru. Čum, jak všechny. Jak je ty krávo, jak je to všechno zrezlý. Čum, počkej, zavřeš auto. A ty vole, nablízkaný. Počkej, rok výroby, podíváme se. Rok výroby, jo, v tom autě. 2011, taková prý stará kraxna, má 3 roky starý auto, tyve. Asian Kaguar. A vinko je VTF 28827. Jaký moc dlouhý vinko. Takže počkej, nestartuje to, tak to by mohlo být, co to teda bude. No, podívej se nejdřív na baterku. Na baterku? Počkej, ale já zjistím, musíš, že jde zjistit její stav. Ne, tak to je v pohodě. Podívej se na starter. Na starter, dobře. A to bych viděl asi i stán teda, ale počkej, vidíme se dobře. Starter, tak zkontroluj to, čili musíme vymontovat, protože to prostě nejde zkontrolovat. Takže to vymontuje. A co dělá teda starter? Starter je teda startuje auto. Ale jak to teda dělá starter? No, přivede se do něj proud. Pastorek se vysune, zasunu se do ozubeného věnce neboli setrvačníku. A pak se pastorek roztočí prakticky. Je to jednoduché. Když se s tím někdo bude zabývat do hloubky, samozřejmě je tam spousta třeba proudů, různý grafy na to jsou, ale... Kámo, takový detaily. To tady nepotřebujeme. Takový detaily, prostě řekni, vole, že prostě to roztáčí motor, je to nějaký menší motůrek, ten roztáčí větší motůrek. Přesně takhle to funguje, že?
Ne. Je to elektromotor. Tak, počkej, ale počkej, takže ty vole, ty kámo, to jde rychle, počkej. No tak ještě ne, počkej. Nemůžu si poroznout. Ty vole, počkej, tak ještě něco máme v prdeli. Tak počkej, co by ještě mohlo být? Takže no, koukni se na setrvačník. A co, kde je setrvačník? No, mezi spojkou a motorem. Počkej, ta ne, ne, tady jako vevnitř. No. Děláš si kozy, že musím rozmontovat zase celý tohle? No, asi prakticky jo. No ne. No, no můžeš mít. Nebo jestli to špatně startuje, no. Nevím, no, tak jako co jiný, no, asi jo, ne. Tak ho, tak se nám podívat, takže a to je jako, a co to je teda, cože hledáme? Ozubený věnec neboli setrvační, může tam být špatný ozubení, starter se špatně zasune, nebo nedosedne, nedostočí to. Káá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 
na praxích nikdy, ale teoreticky to máme probraný ve škole úplně jedna báseň. Kámo, co jsi to zašprtal, ty vole? Vyndávat polosy, já bych tě chtěl vidět, jak povolíš takhle 32 matku, ty jo, jednou rukou. Myslíš, že to je nereálný? Jako ty šou, no jasně, tak jako tak. No, matky na polosách povolujeme jako buď strhákem a ještě počkej, se... musíš na nás opatrně, já věřím, že i většina diváků strhák, vole, vůbec nevím, co je. No, prakticky velká gola pevná, která se neprotáčí, je to prostě napevno. Velký klíč s ořechem, já nevím, jak vám to vysvětlit. Já to chápu. Ale... Dáváme na to ještě tyč, aby jsme to vůbec povolili třeba. Počkej, tak co je teda tady to? Takže tady to tohle je v klidu. Spojka, uzubený věnec máš, tady to s ním zuba. A mám to sundat úplně ještě. Úplně u motoru. Počkej. Jo, sundej to. Jo, tohle, spojku, ložisko. Počkej, to jsem nechtěl. Počkej, takže tohle. Přítlačný kotou. Ty krásu, jak on to vůbec nečte a uvnitř znáte. Lamela. No počkej, to asi všechno dál, už se podle mě tam toho víc není. No a za lamelou máš setrvačník. Počkej, tak nic sundáme. Tam podle mě už ale nic není. Počkej, tak schválně jo. Kámo, tam nic není! A tamhle je setrvačník. Jo, počkej, aha. Ale to podle mě vůbec ani nejde sundat už. Počkej. No kámo, to nejde sundat už. To už je celý tohle, nebo tvé, nejde to podle mě. Tak hledej závodu nikde jinde. Kámo, teď jsem to rozmontoval, děláš si kozy? Tak to zase smontuješ. Ty vole, to je kozy, ne? Počkej, já mám na spojky. Já počkej, aha, mám ještě jednu. Takže tohle, no tak co by to ještě mohlo být, dělej, povídej. No, přemýšlím. Co ještě třeba, já nevím, tak... Vole, to musíš mít vymyšlený už, to už musíš vidět. Jak já to mám vymýšlet, takhle narychlo. No jak třeba dlouho trvá opravit průměrně jedno auto třeba, když ti tam přijde týpek, že mu to nestartuje, tak za dlouho to upravíš. No, vyndat starter, záleží jak u kterého auta, tak každému autu se leze jinak tím startérům, každý startér je třeba drobet jiný. Jako je to otázka, já nevím, jestli chcete reparsovat celý startér, tak třeba do druhého dne vám to auto upraví, že jo. Ale jako, že byste si tam přišli jako do pneu servisu na počkání, že by vám to někdo opravil, to neexistuje. Prostě. Kámo, počkej, ale já si to musím tady takhle šupnout. A počkej, no takže co ještě? Takže počkej, baterku, ne, to už jsme nekontrolovali. Baterku jsme kontrolovali. Aha, to je takováhle. Tak co ještě, ty vole? Koukni se na svíčky. Svíčky, jo? A myslíš, že to je těma, že to... Očkej, a co dělají svíčky vlastně? Svíčky zapalujou směs, je do nich přiveden vysoký proud. No, proud napětí. No, mezi elektroda vám přeskočí jiskra, která zažehne směs. Jo, pak tam jako chytne ten benzín a už to jede. No, už to jede. Když tam máš malý výbuchy, počkej, tak jdem to zkontrolovat. A jako musí být všech... Hele, to je červená. Kámo! No. Ty vole, počkej, elektrody budou zanesený, nebo špatný, skorodovaný,
Kámo, oni jsou všichni úplně špatný. Víš, jak jsou červený? Ty kámo, to musíme koupit. Počkej, jak to vyndáme? Kolik stojí třeba taková svíčka? Je to různý? No, je to různý, záleží jaká kvalita. Můžeš sehnat 4 svíčky třeba za 400 nějaký shity, anebo si můžeš taky koupit svíčky za litra 4, že jo? Je to různý. Víš, jako svíčky v autě si pamatuju, že jsem měnil i jáčky, ale takže jdeme do shopu, jdeme do shopu. A počkej, mototechna, a, no čili jsi říkal třeba tak průměrně, třeba 600, 400. 5 kilo. Počkej, svíčka, tady stojí 300 dolarů, tak 30x2, tak kolik? 30 5. dolarů. No, jsem, co, já jsem to neřekl. 300. Aha, počkej, tak musím koupit 4. No tak to celkem vychází, ne? 30 dolarů, to je 500, ne? Říkal to správně, no říkám ne, tak jako, když jeden dolar je 20, tak to ty i ceny docela odpovídají, ne asi. Jako 500 za svíčku? No jasně. Jo, ale počkej, aha, ty jako musíš říkat. To máš 2000 za svíčky. A, no jako a v Česku si to koupí jako po více, jo? Koupíš o polovinu levnic, všechny 4. Tak záleží, který kupuješ, jako můžeš kupovat s měděnýma elektrodama nebo s iridiovýma, že jo? Záleží z jakýho materiálu jsou a čím lepší materiál, tím dražší samozřejmě. Ale počkej, tady to taky dráty zapalování, ty vole. No můžou probě. Nedostane se k svíčce dostatečný napětí a už ti to nezapálí. Tak to je drsníčky. Dráty zapalování, tady ty. 150 dolarů, kámo, ty jsou tady, jsi tak trojku, ne? Nebo ne, v reálu stejí míň. Tak. Máš různý. Hele, tak záleží to, jaká značka. Máme to, super. Další objednávka. Počkej, co? Já mu zapomněl dát ještě kola. Ty velice mu dáme. Tady to má, to opět má, v kom můžete jet? A on. No kámo, tady to nemá kola. Mí brachové to ukradli. Nabal kola zpátky. Kámo, moje kola, já chci dát do šrotu, to je hleněk, to je drahý. Ty kola je autoradio. Počkej, já vám vrátím ještě jenom kolo. A no kola se dávají dobře, ne? No to máš takový ten klíč, takový ten vum vum vum. Víš, co myslím, takový to. Jo, to myslíš pneumatickou pistoli. Jo, asi jo. Může být elektrická, ale kámo, jdem na další objednávku, musíme makat. Já chci ještě, fakt dneska musím je tebe ještě kolik, počkej, teď je kolik, 20 nebo 21? Já jsem, podíváme se, myslím si, že 20, ale určitě dneska doufám, že stíhneme tu novou garáž, ty ve 20. Vyměň gumové průchodky, cože, kde to je? Jo, tady bych věděl. To nevíš? Ne. Kámo, děláš si kozy, na co tady mám, vole. Tak to je někde dole, ne? Průchodky ne. Můžou manžet ty úkol, zkus se podívat ke kolům na polosy. Dobře, podíváme se ke kolům na polosy. Že polosa je tohle? Ano. A kde je teda? A manžeta, no to je asi celý část TT. To máš jako když ale si tady ne? Ne, posilovací řízení. Ne, to manžetu máš tady tohleto. To mi to ukazuje prstem, vole. Tak to nejde, to nevyměnit jenom celý, tak co ještě? Gumová průchodka. Ale tady, ne, ten nejde třeba, ne, to bylo taky nebude. Kámo, to musíš vědět, ty vole. To jsi mi toho řekl, gumová průchodka. Počkej, tak si řekneme, tak počkej, si přečtem, co mu to říká. Gumové průchodky vzájemně, to je prosím. Tak počkej, tak ty. Počkej, tak se podíváme do shopu, jak to vypadá a budeme to vidět. Podíváme se, počkej. A čum, vole, kámo, to už musí vidět, počkej. Gumová průchodka, takhle, tak co to je? Silent block. A tady jde teda? Jo. Záleží, který chceš, jestli na ramenech nebo u motoru. Tak kde, vole, tady podívej no. Se na ramena, jak máš tady rameno spojený. Kde? Tady s důkazu. No, s nápravou. Počkej, tady. No. To je ono, ty vole. Ano. Hostě. Tak to musím jít asi dolů, co? Kámo, tak to vůbec se nech tam dostaneme k tomu, ty vole. Zvedneš auto, povolíš tam šrouby, to není moc těžký. Tohle je v pohodě, jo? Jo, to je v pohodě, to jsme dělali teď nedávno na Mercedesu. Kurva. Jo, dobrý, už to jede, dobrý. A jsem se tady na to, on si hraje s mobilem normálně. Kámo, děláš si sandu. Tak počkej, je tohle jenom vydal? Jo, já myslím, že to budu muset.
Já myslel, že to budu muset nějak složitě rozmontovávat. A cože to teda tohle je? Silent Block. Je to vlastně takový kovový váleček. To jsem si všimnul, oblitej gumou. Ano. Která tlumí vibrace a umožňuje vlastně průžení, hejbání tím ramenům vlastně. Mně se prostě líbí, on je úplně našprtaný, on to prostě neřekne jako normální člověk, prostě. Jo, je to nějaká průchodka prostě a tady to odpruží a on prostě jak vytočí, což jim jako prostě ty zvolený učitel prostě. Odpružení, vole, tohle, sice mi ty děti všichni spaly, ale. Kámo. Počkej, už je to hotový. Není, počkej, teď jsem to vyměnil. Zkus se kouknout ještě na zadní kola. Jo, aha, počkej, tam jsou i na zadním, jo. A kde jsou tady? Ne, tak tady máš pevnou nápravu. Jdi zpátky dopředu. Jsem zpátky dopředu. A podívej se tady na ty. Na co, tady? Tady u toho šroubu bývají taky slen bloky. Nebo bývají, jsou tam slen bloky. Se podíváme. Tady někde. Ale jsou tam jiný než ty, který my potřebujeme. Takže žádné jsou, ne? Počkej, v realitě tam jsou. Jsme to vyměnili, ne? Tady jsou vyměněný. A ta druhá? No jít v obě, okay. A jo. Počkej, možná ho musím dát dolů z toho. Z toho krám, ještě už by mi. To už by mi asi psalo, počkej. Tak ty vole, musíme fakt dneska, já chci rychle. Gumu, tak ty vole, ještě někde to musí být. A přemýšlím o... motoru nebo někde? Má průchodka, jako motor je upevněnej na slendblokách, ale rozhodně na jiných než jsou tuty. A kde to je? Tady někde dole? No většinou je to vidět ze zhora. Kááááá, já si hodil. Tak počkej. Ty vole, to mě mate, že ty jako já myslím, že už ale u motoru, stačí. Že by byly jakovýhle gumový průchodky. To je divný, co? A nemůžu být teda ještě někde vzadu. Mějí to tady třeba někde? Tady to nemáš ani vidět, že by byl motor vůbec na 7 blokách. Ty vole, počkej, tak já se podívám třeba dospod, počkej ještě. Kámo, to musíme dneska stihnout, ty vole, začneme si stříhat, ty vole, protože... Ček, nikdy ještě tady ne, ty vole. No ne. Ty vole. Někde tady možná. Koze prostě. U zadních. Nevím, tam nic nebude. Aspoň tady ne v tomhle případě. Máš jenom čistý šroub. Aha. To dobrý to. Počkej, tady kámo. Jo. Vidíš to? Kámo! Zadní uchycení ramena. Jsi jako nevěděl, jo. To nemyslíš vážně. To každý, nemyslíš vážně. Každý auto to má řešený, ne? No ale tak, ty jsi nevěděl, jsou vzadu. Kámo. Říkám kámo. Víš, jak je jejich druhů těch posraných slend bloků? Kolik jich je? Neříkej posraných, teď jsem to kvůli tobě zopakoval. Počkej, kde to bylo? Tyhle, tak si nepamatuju, kde to bylo. Počkej, jo, počkej, tady půjdu. Jo, to tam totiž není vidět, to musí takhle toho motoru, no jasně no, to je debilní, jo. Počkej, tak tady to uklidíme, až šup, teď musíme už rychle, jo. A aspoň, že to jde takhle jako relativně rychle. Počkej, tak. Tyhle, to je ta kamera. Počkej, no šup, a teď už to bylo toho OK, teď už to bylo OK. Z té plušiny to ten týpek sundá sám, počkej. Tak, order, hotovo, jedem dál, uhuu. Tak co, líbí se tě zatím? Jo, je to pěkná hra, tak jako... Pro lajky jako si ty, úplně ideální, že aspoň drobeď ví, jak to auto vypadá z pohledu ze spoda v motorovém prostoru, že jo. Kámo, další objednávka, jo. Ale máš pravdu, z toho auta mě jednou klepne, zna jsem vyměnil všechny svíčky, jako na podvrhany, to se mi stalo, začalo mi protékat vodní čerpadlo a vlhkost, zřejmě poškodilo jeden dřeben, podívejte se mi na to a zprávte to, prosím. Takže jdi hned k rozvodům. Nedu k rozvoju, dobře, tak. Ty má nějaký vymakaný už to auto. Čekaj, no, šup, jsem u rozvodu, tak co tady? A podívej se na čerpadlo, které je hnaný řemenem. Což je tady to ozubené. 2%! Shit. On sundej ten řemen. A co po mě ještě chtěl? On chtěl ještě něco? Musíš povolit napínací kladku. Počkej, než jsem na tu ten. Napínací kladku vyndám. To je to druhý. Co ti bliká červeně? A fůj. Jo, dobře, já vím. Já jsem tam dole. Vyndej pumpu.
No, tu jdem opravit. Aby to bylo levnější, já mu tam dávám novou, je to sotkáč. 2%. Mně se prostě líbí, jak to je prostě 2%, to musí úplně našrot. A ty klikneš a je to prostě úplně 100%, ne? Úplně nový. No a počkej, co jsem on ještě chtěl? Zkontroluji rozvodový zemi, oprav netěsnící čerpadlo. Aha, tak to jenom takhle, jo. Dobrý, tak to tam dáme jenom tohle. Tak to jdeme rychle. Kámo, dělej, počkej, rychle. Rychle a to už možná potom bude nová garáž. Buď ještě po tom kšeftu bude nová garáž, nebo potom dalším kšeftu bude nová garáž. Tak to uvidíme. A kámo, tam už potom je třeba, tam víš co, tam je třeba chip tuning. To je hustý už, kámo. Ty ve, nefůj říkám kámo, ty ve. Za každý kámo mi můžeš dát facku. Jo. Kámo. Ty kámo, ty ve, to bylo pěstí, ne? Ty, já jsem si to říkal, kámo. Ne, zase, ty ve, děláš si kozy. Ne, říkej mi kámo, já jsem takový bratr. Po hlavě mi můžeš dávat. Tak jo. Kámo. Počkej, máme to hotový, ne? Jo, repair, tyjo, a ty počkej, tak teď schválně. Tak co, máme novou garáž nebo ne? Co myslíš? Co myslíš, jmenová? Já bych jí tobě nedával. Já si, tyjo, já už dřu, to je, vole, 20 na zakázek. Tak pojď. Pojď nová garáž, po... Yes! Máme novou garáž. Tak počkej, dáme hned i první křev nový garáž. Slyšel jsem, že bych se mohl nechal otestovat auto na diagnostické dráze. Chtěl, anebo, tak to necháme na příště, co myslíš? Necháme to na příště. Ale máme novou garáž, oh yes. Jak vypadá diagnostická dráha? To tady je takových aut. Diagnostická dráha. Tomáš, něco bude jako na emisích. Na emisích, na technické. Jízdní zkouška, zkontrolovat auto. Na technické prohlídce a budeš zkontrolovat brzdy, tlumiče, světla. Nice. A tak dále, tak no, dále. No, tak já si myslím, že se na to podíváme asi příště, protože jsme nový garáži, to je úspěch. A dneska jsme to zmákli, kámo, já myslím, že jsi mi pomohl jak dohodně, protože mě by spousta věcí nedošlo. A příště se vrneme na novou garáž, určitě mi napište, jestli chcete znova brácho, nebo jestli mám zase vejít sám, to je na vás. A pokud se další díly, tak určitě lajkujte, protože to bude super, takže my vám děkujeme. A zatím se mějte, čau čau. Čau, ahoj.